Dobrý večer, tak já jsem tady úplně zbytečně, ale jeden důvod to má, protože já tady začnu právě těma andělskými pohádkama. Ona Tereska před rokem nějak řešila, že by to chtěla vydat. Já jsem jí říkal, dobře, dodělej to, mrkneme na to, kousek jsem si přečetl. A co se mně na tom hrozně líbí, že to jsou pohádky, které se dají číst, protože tam není ten zápach nějaké drastičnosti, ani nějaký šílený minulosti, která nás něčím svazovala. Je to prostě něco tak milýho. Já jsem četl jenom jednu, jo? Ale je to hrozně fajn, jde o ten tón. U Pěra si jaký přečtete jednu kapitolu a ono už je to potom všechno stejný. Jo? Jsem to schválně hodně zjednodušil, že? Jenom chci říct, že mně se na tom líbí, že tam je, ta Terezie to píše tak krásně v tom smyslu, že tam je ta přímá řeč v těch pohádkách. To je to, co ty děti baví. Já když ji čtu teď těm dvěma kočičkám, sedmileté a šestileté, tak když je tam jenom takový to povídání, nekonečný povídání, tak oni usínají u toho, což je vlastně dobře, ale nuděj se, kroutěj se. A jakmile tam je ta přímá řeč, je tam taková ta přímá vazba těch hrdinů, tak je to úplně skvělý, je to prostě takový to povídání. Tak to je jenom, chci říct, má to navíc krásně barevný, jo. No, nevoní to tolik, jak ty naše, ale taky to voní docela, takže myslím si, že to minimálně to slouží k tomu, aby člověk tomu věnoval trošku pozornosti. Je tady koníček na zadní straně, je tam Tereska, jak jede na koni, to ona má ráda. Já si myslím, že lidi, kteří si rozumí s koňma, nejsou úplně k zahození. Takže ani ty pohádky si myslím, že nebudou úplně blbý. Já tady teď budu sice mluvit, ale to vy stejně zapomenete. Já tady vlastně mluvím z jediného důvodu, aby Pierre získal možnost se nadechnout. Já jsem odešel mu i dřív z restaurace, on si dal kávičku, rozpoložil se, nenechal jsem ho ani tahat nějaký břemena, aby se mohl na vás naladit. Takovou hvězdu jsem mu dneska dopřál, aby si to trošku, aby netahal ani ty. Takový Pink Floydi trošku tak přijdou jenom a brnknou. Takže teď si to tak nějak užije, teď bude trávit tu kávičku a já jak poznám, jak ji dotrávil, tak já odložím mikrofon a pojedem. Já jsem se s váma chtěl podělit o jednu takovou zajímavou věc. Já jsem mluvil s kamarádem o tom, on má nemocnou teďko svoji partnerku, ty jí řekli, že prostě je to špatný a že to vypadá, znáte to, jo, a teď hrozba smrti a tyhle věci všechny. A já jsem se ho ptal, jestli třeba, jak to mají s tou cestou, jestli četli tu cestu, že jo. Protože on právě taky říkal, co mám dělat a jak to mám udělat a tak. A on říká, jo, cestu jsem přečet. A já mu říkám, jo, tak mi řekni, třeba v kapitole, která je na zelený barvě, tadyhle ji nalistuju, je to trojka, to jsem nevěděl, trojka, zážeh vnitřního vidění. Co jsi tam zažil, když si to čet? No, co by tak, takový jako dobrý to bylo. Já říkám, aha, takže ty jsi to nečet vlastně. Jo, já jsem to přečet. No, takže to je přesně ten šlendrián, kvůli kterému já to tady právě dokola a dokola otevírám a něco říkám. A já bych vám chtěl říct jednu věc. Ta kapitola Zážeh vnitřního vidění je uprostřed zhruba. Je to na zelený barvě a je to ten moment, kdy ten člověk, který doposud v první půlce knihy byl a něco prožíval, někde se ocital, měl možnost díky jakýmsi svým návštěvám s dědečkem, který by teoreticky měl být když už dávno mrtvej, ale někam se dostal do nějaký budoucnosti, je úplně jedno, jestli hypoteticky nebo ve svém snu, nebo jestli to bylo opravdu nějak, to je úplně jedno, všechno to je to samý, posléze člověk pak nějak zjišťuje v těch Pierrových knihách. A já jsem zjistil, že když jsem si to dneska ve vaně znovu projížděl, protože jsem si to chtěl znovu projít, tak jsem zjistil, že tam Pierre mluví o pravdě. A já jsem si říkal, nerad už cituju, protože já to blbě čtu docela, což byste mohli dneska prominout. Já tady kousíček ale zkusím, zrovna z tohohle místa. Jo. Díval jsem se po lidech, jak si čtou noviny nebo časopisy, ve výjimečných případech nějakou knížku, aby se mohli odpoutat od svého okolí. Zajímali mě i ti druzí, kteří působili, jako by byli ponořeni do nějaké meditace, ale ve skutečnosti myslí spíše na to,
aby jejich Jiříček nepropadl ve škole, nebo aby to na ně neprasklo s milenkou, případně aby jim to klaplo v povýšení, v zaměstnání. A co já vím, čím vším se vlastně ještě všichni ti lidé v metru zabývají. Pro mě ale definitivně skončila jedna etapa. Já už jsem zkrátka nebyl schopen myslet vážně na takové banality. To je právě ten moment, kdy ten hrdina prožil nějaký zásadní věci ve svém životě. Přitom jsem věděl, že kdybych někomu chtěl přiblížit svoji zkušenost, narazil bych nejspíše na tvrdý odpor a byl bych považován za blázna, nebo by mi prostě nerozuměli. Najednou jsem začal chápat pisatele těch řádek, který jsem objevil u babičky na půdě. On tam objevil totiž takovou truhlu, takový kufr, ve kterým se objevovaly nějaký zápisky jeho dědečka. Neuvěřitelné věci se tam děly. Taková kouzelná půda právě, která se otevírá jenom většinou těm dětem třeba. Když jsem je četl, působili na mě nihilisticky, ale teď jsem si uvědomoval jejich hlubokou pravdivost. Pravda, kvůli tomu vám to tady čtu celý, mě to normálně v té vaně fakt jako hrozně potěšilo, že jsem při pátém čtení téhleté knihy to konečně nějak uviděl zase. Pravda má tu vlastnost, že není vždy příjemná. Vlastně možná, že není nikdy příjemná, ale asi je možno jí přikrášlit a podat jí v pěkném balení, ale zůstává otázkou, jestli je to pak ještě pravda. Najednou jsem pochopil, že pravda je to, co duši přináší skutečné osvobození. To je věc. Já jsem v té vaně byl tak nadšený, že jsem to konečně uviděl po pátém čtení. Jasně, že jsem to předtím musel číst. Musel jsem těma očima přestojet, ale došlo mi, že těm svým přátelům a podobně bychom měli tu pravdu, kterou my ji vidíme, říkat určitě do očí. Určitě. Možná s nějakým předešlým upozorněním, hele, to, co ti teď řeknu, asi nebude příjemný, je možný, že mě potom kopneš do zadku, už se nikdy neuvidíme, ale mám pocit, že bych ti to mohl říct, protože je to můj náhled na tuhle tu věc. A já to takhle dělám se svýma kamarádama, dělám to takhle právě i v těch momentech, kdy vidím, že tam nějaký problém je, a vždycky před to už teď dodávám radši, je to jenom můj názor, je to můj názor, já jsem autorem tohoto názoru. A vůbec na to nemusíš brát ohled. Takový vlastně, jo. Hrozně mě to uvolnilo, protože já jsem si do dneška myslel, že ta pravda by se mohla někdy podat tak, aby byla hezká. Ale to prostě někdy nejde. A o to lepší to má, ale potom výsledek, si myslím. To je, najednou mi se mi to celý secvaklo a říkal jsem si tak, jo, takže pravdu a nic než pravdu. A nikdo nám k tomu nemusí dopomáhat. No a pak tady máme ještě druhou knihu, vypadá to, že Pierre už to bude mít ulehlý, to kafíčko. On kdyby nastartoval a neměl to ulehlý, tak by se zbytečně tady trápil. Tak. Je tady ještě, to je, já jsem tak hloupě začal, že jo, ale vy už to tak jako víceméně znáte, nebudu vás s tím trápit, spousta lidí už ty knížky má. Je to vlastně novela Cesta, která je barevná, psána velkýma písmenama a ano, pro začátek s Pierovýma knihama, pokud to chcete i někomu dát k Vánocům, bez problému to četla moje 12-letá dcera a taky si tam nacházela. Jo, teď už má 15, už to čte po druhý. Takže to je novela, je to tenký. Je to rychlý. Pozor na to. Jo. A pokud těm knihám u Pierra, já už to začínám teď tak nějak varovat předtím, pokud to chcete jenom číst, tak to vůbec ty peníze nevyhazujte a běžte do restaurace a prožerte to, je to rychlejší zážitek. Je to tak, jestliže ale máte v plánu třeba trošku se do toho ponořit, abyste, že třeba pokládat si otázku, co on tam ten chlap vlastně napsal, když teda něco prožil, protože on to píše docela poctivě, docela tam fakt něco ukládá, tak pokud se do toho fakt jako necháte vnořit, ani se nemusíte snažit, že mě se jedna paní ptala a říkala, no ale a musím se nějak snažit u toho čtení, tak ne, nesnažit. Není to potřeba, není potřeba vůbec nic. Snažím se působit hodně uvolněně, abyste se nevystresovali, ale na druhou stranu zase neuvolňujete se zase moc, protože ono to čtení zase tak jednoduchý není. Jo? Takže teď si můžete vybrat.
Nicméně, ta novela se opravdu čte krásně a spíš vás bude mít tendenci pohltit. V tisku je ignor, v den svatého ignora už by měl každým okamžikem být. Já se teď zmíním o jedné věci a to je, ještě než se dostanu k poslední knížce, kterou už jenom přelítnu, já tady mám sebou CDčka, písně dohod. Protože Pierre je krom toho, že takhle se někam stoupne a něco povídá a lidi si myslí, že to něco znamená, tak krom toho hraje na kytaru, což ale opravdu už něco znamená, protože on si sedne, tak se zachmuří, tak jako ponoří se do sebe a začne tak hrát to, ne co někdo nutně napsal a on to nějakým způsobem napodobuje, ale on tam prostě hraje tím, že tam je. Hrozně se mně jednou líbilo, on, když mě přehrával písničku, kterou zrovna skládal, tak jsme tak seděli a to byl nezapomenutelný okamžik, protože ta muzika prostě z něj teče a pak si ji berete, pokud se na to naladíte, pokud se na to nenaladíte, tak to nemá smysl, takže to stejně pro vás asi je zbytečný, abych to říkal, ale Kdo by to chtěl poslouchat, tak já to právě dneska povídám místo Pierra, protože to jsou písně ze 4 dohod. Na těch 4 dohodách to vyzrálo během nějakých 13 let, jenom co já to pozoruju. Jo? A ty písničky se pořád někam posunovaly, lidi je pořád někde chtěli. A teď jsou ty písničky nahrané v tak krásném stavu, zároveň i se vstupama třeba občas z těch představení, takže tam i ten Jarda povídá, co je to štěstí, a do toho začíná ta Pierrova písnička, kde on trpělivě Pierre tak jako dlouho, dlouho ten úvod protahuje, dokud se ten Jarda nevykecá. To tam všechno je na tom. A ty písničky, ač jich je jenom 3/4 hodiny, ani nedokázal dobrnkat hodinu celou, to nevím, proč ne. Blbost, 36 minut, tak to ne. Takže to zpátky, jo. Nemá to smysl nekupovat. Počkáme, až udělá větší CDčko trošku. Ale kdyby náhodou jste měli pocit, že vás zajímají tyhle ty písničky, jako je Tulák mezi světy, jako jsou programy, které nám haraší v naší hlavě, nemožné je možné, čekáme na změnu, odkud plynou slova, dělej vše, jak umíš nejlépe, to je právě ta písnička s tím štěstím. Tak tady toto CDčko má to ekologický obal, myslím, že? Je to takový ten, co pak můžete normálně hodit do polívky, rozvařit, sníst. A je tady písnička Všichni lidi jsou moc prýma. Taková ta optimistická, parádní, při které ve 4 dohodách ten Jarda poskakuje okolo Pierra, který trpělivě hraje a Jarda ho tam mlátí něčím po hlavě. Takže to tam je taky. A je tam ještě bonus nějaký. Takže to jsem rozebral dost dobře. Víte, proč to tady říkám? Lidi si o to začínají hodně psát, tady se, a kde to je. A já to říkám proto, že teď jsme to dovezli sem, vzali jsme honem krabici sebou. A potom další věci jsou až v knihkupectví hledající. To knihkupectví je, prosím vás, dobrý nápad, já to tady jenom zmíním v půl minutce. To je chlapík, který už to knihkupectví má 25 let a všechny knížky, které mu prošly rukou, on vždycky vykoupí zpátky a skoro za stejnou cenu. A když si ji půjčíte a do měsíce vrátíte tu knížku, tak neplatíte nic. Takhle jede prostě ten týpek a jede 25 let. Neuvěřitelný chlap. Tohle podporujeme, takže tyhle ty písně dohod tam jsou, od příštího týdne je tam umístíme taky, takže to je ono. A já právě tohleto CDčko, já ho tady blahořečím, nebo něco takového, protože při jízdě autem je to nádhera, jo, řídí se s tím dobře, protože to není žádná agrese, je to vyladění. A Pierre sám, když o tom CDčku mluví, tak si ho tak pohaní, že ho pak lidi nechtějí. Tak teď nevím, co mám dělat, ale mně se líbí. No a poslední věc, kterou tady ještě sebou máme, je psychologie souhlasu. Já totiž o tom mluvím, o té lži, o tom a o té pravdě, tady mluvím, protože jedna z nejdůležitějších věcí, si myslím, v současné době, ač to nevypadá, bude možná to, jestli jsme schopni se na sebe naladit. Protože vypadá to, že nikde už téměř nic nefunguje. To se asi shodneme, že jo? V televizi už vůbec ne. Tam je to jasný, tam je to krásně vidět. Ale jenom chci upozornit na to, že vztahy, které máme, prochází obrovskou revizí,
obrovskou revizí, ale něčeho, co přichází zevnitř, ne zvenku. Něco se v nás budí a jestliže tam nenacházíme ten smysl a tu určitou čistotu, tak to prostě ten vztah pomalinku odchází a stává se z toho zvyk a ty vztahy nemají žádný velký význam. Já jsem zjistil, že ta psychologie souhlasu mi na spoustu věcí odpověděla. Kdo by měl zájem vědět, co je v té psychologii všechno souhlasu, než si třeba odhodlá někdy přečíst, tak my jsme v Boskovicích měli takový seminář, taky takovou přednášku a já jsem tam jenom vyjmenovával určitou část kapitol a už to bylo asi na 10 minut, že mě zastavovali. Jenom jsem vyjmenovával kapitoly a ty byly tak zajímavý, že nám to potom lidi všechno vykoupili, že to je prostě blbost taky, že kupovat to kvůli názvům kapitol, to je, tak už nevím, co mám říkat, aby to bylo trošku normální. Pardon, jsme měli ostrý jídlo, tak jsem celý takový nažhavený. Psychologie souhlasu, jak je taková červená, je zvláštní, jak spousta lidí si myslí, že jejich přesvědčení, kterého se tady Pierre často dotýká, je hrozně důležitý. Ale přesvědčení je věc, která dneska jsem se to dozvěděl při konzultaci s Pierrem v autě, vlastně brání někdy komunikaci. Moje přesvědčení, pokud já ho budu předkládat na stůl před toho svého kamaráda, mě může úplně zabránit té komunikaci, mi došlo dneska. Si to představte. A já bych jenom chtěl říct, že to naladění, pokud ho někde budeme hledat, tak dřív nám nějaká církev třeba byla schopná tvrdit, že když vstoupíme do nějaký církve nebo nějaký sekty, že tam ho najdeme. To už jsme zjistili jako Češi, že to tak není. Proto jsme tak nějak vystoupili ze všeho. Nevěříme ničemu téměř. A já si myslím, že je úplně perfektní moment na to naučit se hledat tu sílu v sobě a při jakékoliv komunikaci se sami sebe pořád ptát, hlavně s tím svým partnerem, s tím svým miláčkem, s těma svýma dětma, jestli náhodou to nejsme my, kdo tam klade překážky, kdo náhodou nemanipuluje toho druhého, jestli náhodou to, co mu říkáme, není jenom v našem zájmu, jestli mu opravdu sdělujeme to, co potřebuje on vědět, jestli to je něco, co nám umožní se setkat. Tak ta psychologie souhlasu je psaná tak zajímavým způsobem, že dává jednak odpovědi, ale znovu se tam díky Pierrovým příběhům, kterýma to protkává, nějakým způsobem naladíte na něco normálního, co v nás je. Takže já bych vám moc přál, aby se vám dařilo se ladit. A ještě jedna myšlenka poslední, kterou bych tady řekl, je to, že ve chvíli, kdy jsme nějakým způsobem jako lidi, když se setkáme u ohně, u kamaráda, v porotním sále, kdekoliv, když se někdo zaslouží o to, že ty lidi se setkají, jako Terezie prostě, že udělá nějaké setkání a vy máte možnost se tady na té atmosféře pěkně svést, takže chápu, že ten zítřek s tím šéfem v práci nebo Bůh ví kde, s nějakým debilem, že to odladění nutně proběhne. To je naprosto normální, mě takhle odlaďuje tam moje paní, se kterou bydlím, já ji takhle stroze teďka říkám, protože jsme ji začali s těma dětma to trošičku reflektovat, že ve chvíli, kdy startuje ten svůj samonáser, tak my to tak jako, ale my jdeme objímat, my jdeme hladit. Já jsem dokonce se jí zeptal, jestli náhodou nemá pocit, že už by byl ten čas, kdyby jsme se mohli začít zbližovat. A ona řekla, jak to myslíš, abych se zbližovala každý večer, ale ty nepřijdeš. Jak můžete přijít k nenaladěnému člověku, který se nasere na vlastní děti, ale je to samonáser, jo? Tam ani není žádný větší důvod k tomu. No tak teď se pokouším to naladit zase. Takže bez toho naladění ono to ani nepůjde vlastně, že jo. No a pomáhají mě k tomu třeba ty Pierrovy knížky, je to berlička, prosím vás. Ty knížky nejsou řešení, to je berlička, pro mě určitě. Takže já vlezu do vany, vylezu a ta moje paní doma mě říká, jsi úplně jiný takový vždycky, když vylezeš. S Pierrem, že jsi tam byl? Protože mi dojde, že i já spadávám částečně do té hry, i když nechci a snažím se a dělám tady hrdinu, jakože já to takhle nemám. To víte, že jo, ale už nechci. Už nechci a už ty děti chci prostě vést k zodpovědnosti, k tomu, aby byli pevný, silný a aby při komunikaci s dětmi, při komunikaci s tou mojí paní,
aby to bylo se všem, se všema těma lidma. Mimochodem, poslední dodatek k tomuhle tomu, nevěřte ani nadřízeným, že jsou něco víc. Pokud s váma nebudou jednat jako s lidmi, tak a se sobě rovnýma. Oni mají jenom v tu chvíli nějaký úkol a postavení. A to je celý. Už to není někdo, kdo vám může pouštět ty hovna na hlavu nebo nějaký výhrušky nebo něco podobného. Vůbec to tak už není. Ta doba už je pryč. Takže teď se to jenom budeme učit. Když jsem tenkrát na mě promluvilo to božství ve vaně, tak jsem fakt nevěděl, co mám dělat. Ale jedna z nejdůležitějších věcí byla, že to drama už skončilo. Okolo nás už to drama není. V lese přijdete, tam není drama, nikde není drama, na louce není drama. To drama už žije jenom v hlavách našich, jako nás, protože to tady staletí bylo. A to drama my můžeme buď přiživovat, anebo můžeme nechat odcházet. Mně se strašně líbí, že při čtení těch Pierových knížek to drama tam není, to drama odchází, já uvidím to svoje drama, vylezu z vany, tam ho nechám, tam takhle odejde, další, který jsem zjistil, že jo. A jdeme se objímat a jdeme vymýšlet něco, co má smysl. Tak, aby to mělo smysl, tak já pozvu Piera a děkuju za pozornost. Je to možná trošku lepší. Já nahrávat. Technický aparáty. To je takový ten záznam, který potom, když tak, když ne, pokud... Jak se stál sponzorem? Já jsem říkal, to nevím. On říkal, tak já bych rád vám dal takovou věc, jako, která zajistí lepší zvuk, protože já, když se pak dívám na ty přednášky na YouTube, tak já neslyším ten zvuk a já bych si rád připlatil. Tak jsem si říkal, to je pěkný vlastně, že vznikne něco společného a přikládá se do stejného ohně. Já bych možná jenom k těm CDčkům řekl, nevím, kdo viděl Čtyři dohody nebo Pátou dohodu, ty písničky jsou tady z těch představení a to, co si myslím, že je na tom CDčku nejcennější, je, že je to natočený ve studiu. To znamená, takhle to živě nikdy nemůžeme hrát. Já tam hraju zároveň na basu a zpívám tam nějaký dvojhlasy ještě. Podle mě to nemusíš takhle přidávat, ne? Nebo jo? Jo? Jo, tak vidíte to, no. No, jako tak duní to jenom tady, takže to je v pohodě. Ještě to přidej, prosím mě trochu. Takže takhle to vlastně na představení neuslyšíte. Já bych to přece jenom trochu stáhnul. Podle mě takhle to bude, akorát nebojte se. Ale to vám nepomůže, když se to přidá. To vám určitě nepomůže. Jo? Doporučuju, no. Ještě za váma volají, že je to moc. To je věc jako vnitřního vyladění. Jo? No, takhle už je to možná... Ježíš, teď budeme po hodinu teda stavět, to je výborné, vynikající. Pojďte nějak to víc, míň, doprava, doleva. Takže to jsem chtěl jenom říct, jo, takhle, jak jsou natočení na tom CDčku, tak je vlastně živě nikdy neuslyšíte. Já sám jsem rád, že si to můžu občas poslechnout, protože takhle jsem si to nějak vždycky představoval, když jsem je skládal a ty moji kolegové prostě jsou neschopní. No, takže to tam hrajou tak nějak úplně jinak. No, dneska to téma, na kterém jsme se s Tereskou domluvili, je, aspoň nevím, jak to přesně formulovala, ale vlastně se jedná o jakýsi přiblížení komunikačních, respektive manipulačních triků. A ono, já mám osobně rád, nevím, jestli se k tomu vůbec dostaneme, Artura Schopenhauera, který je mistr v analýze těch triků. Nevím, jestli je používal na manželku, nemusel, protože tu neměl. Ale nejprve bychom asi, já vyjdu z toho, co je jednoduše řečeno, manipulační triky. A uvidíme, jestli se dostaneme k tomu Schopenhauerovi, jo? Protože tady to samo o sobě myslím, že je dost hustá věc, pokud si člověk vůbec uvědomí. A řekl bych, že první, co bych rozlišil, jsou dva způsoby, kterými se lidé spolu mohou setkávat. Ty způsoby se samozřejmě prolínají, to je jasný. Nemůžeme pořád jenom manipulovat a možná nemůžeme pořád jenom komunikovat. Ale přesto bych řekl, že jsou dva mody, které současně vlastně nemůžou existovat. Tak jako to říká Eckhart Tolle, že jo? Říká, pokud je přítomna moje duše,
tak vlastně se tam nevejde to ego. Jo, protože duše vlastně věci spojuje, propojuje, naplňuje, ego je rozděluje a vyprazdňuje. On sám říká, pokud je tam ego, tak tam není uvědomění. Pokud je tam uvědomění, pokud je tam reflexe, nevejde se tam ego. Jo, ego je vždycky skovaný za něco. S tou manipulací je to velmi podobný. Jestliže komunikuju, a když se budete dívat na malé děti, a od nich se to budete učit, protože jsou mistři komunikace, bohužel je tam jediný problém, dost podstatný. Oni to dělají nevědomně. Jo, ty děti komunikují fantasticky a čistě, ale zcela nevědomně. Nevím, jestli jste o tom někdy uvažovali, jako na psychologický úrovni, ale mě to teda fascinuje. Malí děti jsou nejčistší bytosti, se kterými se v tomhle světě můžete setkat, ale jakmile ztrácí tuto čistotu, tak získávají něco, čemu teda indiáni říkají lidská forma, a vaše nejzazší vzpomínky, které máte, nejsou na toto období, ve kterém jste byli těmi nejčistšími dětmi. To si nepamatujete. Ne, protože tam jste byli nevědomí. Tam jsme byli všichni nevědomí. Nepamatujeme si to. Možná nám to někdo může vyprávět. To už je jeho verze. Ale toto si prostě nepamatujeme. To znamená, že ta plná božská přítomnost, zároveň jaksi tím, že v ní není to vědomí, to lidský vědomí, tak si neponeseme paměťovou stopu. Paměťovou stopu si neseme až na momenty, kdy jsme vystoupili z té celistvosti. Jo? Když jsme ji vlastně začali opouštět. A tam někde vznikají naše vzpomínky útržkovitý, nejprve, že jo, kontinuální paměť je taková docela vzácná věc. A aby si člověk opravdu všechno dobře pamatoval, tak to už musí být zase naopak hodně vědomý, že jo? To už mluvíme zase o něčem trochu jiným, ale v zásadě bych řekl, že malé děti komunikují zcela čistě a otevřeně a když se od nich budeme učit, tak zjistíme, co to je komunikace. Dneska komunikace vlastně zároveň znamená třeba silnice. D1 je komunikace. Komunikační kanály prostě. Jo? Máme komunikační kanály. Kanálem tečou splašky. Já nevím, jako, jestli splašky jsou to, co lidi spojujou, ale proč ne? Každý z nás ráno odevzdává svou daň matce zemi. Bez toho bychom tu nebyli. Ač se to někomu třeba nelíbí, je to tak. I tohle je to, co nás spojuje. To znamená, že komunikace je založená na tom, co nás spojuje. Komunikace znamená spojení. Jestliže jsem s někým spojen, to znamená, že cesta mezi mnou a ním je otevřená, tak proudí vlastně, mě je hloupý říkat informace, protože to nejsou informace, jo? To nejsou jenom informace. Řekněme, že proudí určitý typ energie, jo? Proudí nějaký proud vědomí, proudí nevědomí, proudí vše, co může proudit, pokud cesta je otevřená. A jestliže cesta je otevřená, tak proudí vše, to znamená i to, co se mi nelíbí. Jo, to do toho taky patří, jo? To je vlastně to, na co narážel Milan. Přítele poznáte podle toho, že vám neříká to, co chcete slyšet. Jestli vám někdo říká to, co chcete slyšet, tak to rozhodně není přítel. Myslím dokonce, že to je velký nepřítel. Protože vám říká to, co chcete slyšet, ten člověk s váma už nekomunikuje. Tedy řekněme, že ten modus otevřenosti a průchodnosti a zároveň bych řekl určitý přímosti v té komunikaci je to, co lidi spojuje. A mám dojem, že by stálo za to ještě říct a připomenout, že to je možná jeden z hlavních důvodů, proč raději nekomunikujeme. Protože když komunikuju, tak riskuju změnu. Vždycky. Jestliže komunikuju, tak jsem otevřený. Já vám musím říct, že protože terapii dělám přes 20 let, jsou konzultace, které zásadním způsobem promění stav mýho vědomí.
jsou konzultace, které někdy zásadním způsobem promění můj pohled na život a na svět. Takové konzultace považuji za velmi významný a jsem přesvědčen o tom, že bych měl být jiný člověk po konzultaci než před ní. A doufám, že ten klient si odnáší něco podobného. Pokud došlo ke komunikaci, pokud došlo k nějakému propojení, protože to, co vzniká, se netýká ani mě, ani jeho, ale něčeho mezi náma. On to říkal hrozně hezky starý profesor Vyskočil, že jo, který říkal, a víte, co je na tom nejzajímavější, když se ty lidi setkají, víte, tak vy tam něco dáte, on tam něco dá, no, a vzniká látka, víte, ta látka, ta společná látka. A to je to, co vlastně je to setkání. Jo, to je to společné tkaní té látky. O to vlastně jde. Jo, to znamená, že to, co vzniká, proměňuje jednotlivý aktéry. Jung dokonce jde tak daleko, že říká, že terapeutický účinek té práce vůbec nespočívá v tom terapeutovi a v podstatě ani ne moc v tom klientovi. Jo, to se mnoha lidem vůbec nelíbí. Spočívá, dejme tomu, spíše v poctivosti jejich přístupu a v tom, že nějakým způsobem se dotknou nevědomí, to znamená duše, a ona přináší ten lék. Ta duše přinese ten lék, ne ten terapeut a vlastně ani ne ten klient. Někdy se dějou věci, ze kterých je člověk docela překvapený, co vlastně mohou přinášet. Ale to je díky komunikaci. A znovu chci říct, to, proč vlastně nakonec asi sahneme k manipulaci, ten důvod je ten, že se proměnit nechci. Já nechci tu změnu riskovat, protože, to už jsem mockrát říkal a klidně to rád zopakuju znovu, mě na to upozornila moje babička, když mi nebylo ani 40 let. A ona byla pohoršená z toho, že se tady rušil trest smrti. Já jsem byl teda úplně, ona, babička byla pro mě vždycky takový vzor, takový indiánky, jako přírodní žena. Hodně mluvila s králíkama. Celkově bych řekl, že příroda pro ní nebyla žádný zvláštní tajemství. Asi pro ní bylo tajemství spíš ten lidský svět, protože nějak nemohla pochopit ve svých 75 letech, nebo kolik jí bylo, že se ruší trest smrti. Byla pohoršená a říkala mi, že teď si budou lidi dělat, co chtějí, se nebudou ničeho bát, ty lidi. Tak jsem si říkal, no tak narodila se v roce 1913, zažila vlastně poměrně dost věcí a těžko jí člověk může mít něco za zlý, že jo? Taky mě to ani nenapadlo, že bych se na ní nějak jako hněval. Jenom jsem si řekl, jsem její vnuk, mám jí rád, řeknu jí něco, co se jí nebude líbit. A řekl jsem jí, babi, on někdo může třeba někoho zabít v afektu a určitě to není pěkná věc a určitě to není něco, s čím bych souhlasil, ale furt je to něco, co dovedu pochopit, že se ten člověk rozuří, je zbavený smyslů a udělá něco, co sám později vlastně i říká, já nevím, co se to stalo. To chápu, je to pro mě lidská situace. Ale jestliže 10 lidí příčetných, střízlivých a klidných rozhodne o tom, že ten a ten má být popraven a tím, že se jako řeší ten problém, tak já se omlouvám, ale to mi připadá divnější. Takže chápu, když se tento způsob omezí, a to se nebavím vůbec o nějakých justičních vraždách a justičních omlech, o to vůbec vynechávám, tohleto téma. No a babička se tak jako úplně zarazila, pak řekla, sama bych je věšela. Všimla si, že jí to úplně nevěřím, jo. Tak se ještě vrátila a řekla, a víš, proč svět je tak hrozný? Já se říkám, ty, v 35 letech já se dozvím, proč svět je tak hrozný. Konečně to budu vědět. Proč, babi? Protože nejsou všichni, jako jsem já. Tak jsem si to uvědomil, že vlastně to je ten důvod, proč přestáváme komunikovat. To je ten důvod, proč potom vlastně předstíráme komunikaci,
Pro mě určitým vrcholem tady týhletý patologie jsou politické debaty, které si myslím, že bychom měli povinně, že by to mělo být už od školy povinný, ale s tou analýzou, ne jenom poslouchat ty keci, jako, které jsou sami o sobě vlastně jedovatý, ale měla by tam být ta červená tuška, která bývá v hokejových zápasech, kde vás vrátí, ukážou vám, vidíte, tady teď on přemýšlí, komu nahraje, jo, tady ten se mu tam takhle postavil, tady ten, tenhle ten, to, tak on to vyřešil takhle, no, ale tamhle ten si to všim, takhle mu tam najel a teď se dívejte, ale je gol, jo. A takhle, kdyby se vlastně analyzovaly politické debaty, tak by to bylo famózní, že jo, protože by se to dalo zastavovat na jednotlivý okýnka a klidně by se dalo ukázat, tady ten člověk, ten má školení toho a toho typu, jo, a on umí perfektně vlastně být inertní vůči těmto typům energie, ale vidíte, tady byl zasažen, protože strach je jeho prozrazuje. Nevím, jestli jste to někdy viděli, to je fantastický. Ten člověk může vlastně předstírat něco velmi úspěšně, ale na jednom jediným okýnku, to znamená na jedný 32 vteřiny, mu koutky takhle spadnou dolů a hned zase nahoru. Dolů, nahoru. Nepostřehnutelně. Ale každý, kdo ví něco o nevědomí, tak vám řekne, celou dobu ten člověk má strach. Celou dobu ho jenom zakrývá. A toto je moment, kdy ho nebyl schopen zakrýt. Protože strach je jeho motivem. A strach je samozřejmě motivem manipulace. Takže vlastně to by mě přišlo zajímavé. A mě by se nejvíc, a já bych to ještě udělal jinak. Ještě, že by vlastně se tam nehrály ty politický, že my říkáme, že jsme strana ta a ta, my jsme strana ta a ta. Ne. Já bych dal jednomu švestkovej kompot a druhému bych dal meruňkovej džem. A prostě pak by to bylo daleko čitelnější, protože ten první by přišel a řekl, švestkovej kompot, to je prostě věc. Jak se doteďka mohli být bez švestkovýho kompotu, ale myslím ještě bez tohohle toho kompotu, jo. To je jako někdo, vám taky může nabízet nějaký kompot, ale tohle, to je švestkovej kompot. Švestkovej kompot a nic víc, nic víc. A mimochodem, co jste to přinesl, divný švestkovej kompot, by řekl tomu druhýmu. By řekl, to vůbec není žádný švestkovej kompot. To je pořádná meruňková marmeláda. Je vidět, že nevíte nic o meruňkové marmeládě. Ta je totiž jako opravdu zdravá. A tahle ta má i vitamíny. Víte? A takhle by tam hodinu vydrželi. Nakonec by si ještě navzájem prostě mohli říct, jako jděte do hejzlu s tím blbým švestkovým kompotem a s tou vaší nesmyslnou meruňkovou marmeládou. A tím by bylo zcela zjevné, že tam nedochází k žádné komunikaci. Jo, oni vlastně neriskují žádnou změnu. Oni přicházejí se zakonzervovanýma postojema, oni přicházejí se zakonzervovaným jaksi poznáním, neboť, jako ta moje babička, moc dobře vědí, že svět by byl mnohem lepší, kdyby všichni byli jako jsou oni. Což může být pravda. Problém nastává ve chvíli, jak to jako udělat. Rozumíte? On člověk si o tom může tak jako snít ve skrytu své duše. Ale jak to má sakra udělat, aby ty lidi opravdu byli takový? A my jsme zažili komunismus, některý z nás si ho dobře pamatujou. Myslím si, že to nebylo daleko od tohoto pokusu, jo, kdy lidi, alespoň na veřejnosti teda, se tvářili, že si všichni myslí to samý a potom za dveřma si říkali něco jiného a bylo to opravdu velice zábavný. Takže když bych rozlišil mezi těmito dvěma mody pro určitý lepší pochopení, takový zjednodušení, tak skutečně přesně v tu chvíli, kdy odmítám riskovat změnu, odmítám riskovat nějakou transformaci, odmítám riskovat, že by se mě někdo dotknul tak, že bych o věcech začal uvažovat jinak, že bych si řekl, ty, ale jako, co když fakt na tom něco je? Co když jsem se pro Boha mýlil? Moje babička to nikdy nepřipustila. Zemřela nedotčená. Bylo to fakt strašně zajímavé. Já musím říct, že mě tohle to opravdu fascinovalo, protože ona navíc ještě do svých 85 let byla velmi čiperná, taková křepká bytost, která tam běhala mezi králíkama, slepicema a celou tou havětí, kterou měla. A já jsem si vždycky říkal, když jsem za ní jel,
že tam jednoho dne přijedu a ona tam bude ležet prostě mrtvá, že vždycky jako lezla, někde lezla a spadla na ní cihla, takhle jednou jsem tam přišel půlku v obličeji, měla modrou. Já jsem nevěděl, že tam je ta cihla, no já jsem tam takhle to rovnala, najednou to na mě takhle spadlo, ale to všecko přežila, to všecko přežila. Mě fascinovala ve chvíli, kdy v 85 měla za den 3 infarkty, tam si myslím, že to byla velká nabídka, tam ze zhora. Jako... Třetí infarkt teda zaregistrovala. A potom se stalo to, že jí vezla ta sanitka, jo? A to bylo totiž strašně, nevím, co se tam muselo stát, ale možná, jak jí vezla sanitka, houkalo to a teď prostě najednou byla zařazená do takového toho procesu té záchrany života, tak možná fakt se začala o ten život bát. A když jsem za ní přišel do nemocnice, tak mi říkala, prosím tě, co to znamená krysa ve snu? Jsem říkal, krysa, nejčastější symbol je pro smrt. A já jsem zahnala krysu do díry, mi řekla moje 85letá babička. S požehnaným životem a s úžasnýma věcma. A ona prostě ve svých 85 začala bojovat o život. Posledních 5 let byla opravdu čirá katastrofa. Dožila se teda málem 90 jako takový opravdu už jako vrak zvláštní. A já jsem byl jediný z rodiny, kdo odmítal přistoupit na právě ty hry. Jo, protože její... Jedna dcera si ji vzala, ta moje teta si ji vzala k sobě, ta ji vykrmila a říkala mi, babička přibrala. Jsem tam přijel se podívat. Jsem si vzpomněl na tu pohádku, jak ta ježibaba krmí toho jeníčka s tou mařenkou. Tam prostě byla pořád ta moje taková jakoby vlastně štíhlá babička, drobná štíhlá babička a kolem ní asi 40 kg takového mrtvého sádla. Babička jí i bůček prostě, jo. Úžasný, ta tam tak jako pomalu jako vyhnívala. Jsem říkal tý tetě, jestli jako si uvědomuje, že to vůbec jako, že z ní dělá něco, co vůbec jako ona není, jo. To vůbec někdo, prostě strach, jo. Tam bylo zjevný, že se úplně přestalo komunikovat. Ovládl to celý jako strach, ta babička tomu samozřejmě taky podlehla. Myslím, že to i docela slušně živila. A mě fascinovalo jedna jediná věc. Já jsem zkoumal, je to asi hrozný, jo? Měl jsem možná zažívat s nima taky to drama. Já jsem zkoumal ten stav, protože jsem jí znal vlastně skoro 50 let. A říkal jsem si, četl jsem jako její v jejich očích jsem to čet, ty jako mě nelituješ, můj tady život končí prostě a ty mě vůbec nelituješ, ty se mnou nebudeš hrát jako hru, že, jako, že to je hrozný. A já jsem samozřejmě cítil, že to je hrozný, ale přišlo mi hrozný, že se tam ztrácí ta bytost, jako ta indiánka. To mi přišlo šílený, ale už nebylo moc s kým komunikovat. Jo? Navíc myslím, že v tomto případě platí to, co říká Jung, že ta smrt není jako něco, co končí tím, nebo co je ten poslední výdech. Ona v podstatě začíná někdy při završení života. Někde v té polovině života už začíná smrt, že jo. Ona už ty kompetence, ty síly nám odcházejí a najednou zjistíte, že už na tom nejste tak dobře, jako jste na tom byli a prostě tělo už nemá, síly nepřibývají, najednou síly nepřibývají prostě. Je to tak. A když se s tím je schopný směřovat, no tak vlastně zahajuje proces jako postupného stěhování se tam někam na tu druhou stranu, jo. To, co tady potom zbývá z těch lidí a my si říkáme, je tohle ještě naše babička, je tohle ještě náš dědeček. Ne. Klidně si představte, že 90% té bytosti už je na druhé straně. To, co tady zbývá, jsou většinou takové relikty. Jo. Proto většinou býváme zděšený a je nám divný, že jako tam neprobíhá vlastně to, na co jsme byli zvyklí. A tak já jsem vlastně spíš hledal u té babičky tu jiskru, tu její nějakou božskou jiskru, která tam už fakt moc nebyla. Takže jsem měl dojem, že ona odchází s takovou výčitkou, ty seš teda pěknej. A čekal jsem, co bude dál. A fakt to trvalo, vám řeknu, 2 roky, než přišla zpráva, že došlo k nějakému smíření. Nevím, co se všechno odehrávalo, jo, protože o tom žádný zprávy nemám. Ale zdálo se mi po těch 2 letech opravdu, že přišel takový sen, ve kterým jako kdyby mi sdělila, dobře, já už to začínám chápat. Jo, ten tvůj
to tvoje sdělení, tu tvoji zprávu, to, co ty si tam vlastně vkládal. Takže když se vrátíme zpátky k tomu našemu tématu, tak si zkusme uvědomit jednu věc. Skutečně se zdá, že komunikovat vyžaduje spíše odvahu k překonání stereotypů a hlavně k překonání toho, na co jsme učení, protože vlastně ten systém je postavený tak, abychom právě nekomunikovali. Abychom mohli spolu nekomunikovat. No jo, to samo o sobě by ještě tolik nemuselo vadit. Ale je velmi nepříjemný připustit, že pokud nekomunikujeme, pak manipulujeme. Jo. To chci říct znovu, chci to zdůraznit. Nevím, jestli je něco mezi tím. Nevím, jestli může vůbec být něco mezi tím. Protože co to znamená? Rozumíte? My jsme zrovna mluvili s Milanem o jednom případu člověka, který tak divně jako umírá. A já říkám, hele, ono je to samozřejmě zajímavý, jako když ten člověk umírá jakoby s tím, ať mu všichni vlezou na záda. Jo, on může mít ten pocit, vlezte mi na hrb prostě. Lidi mě nezajímají, lidstvo mě nezajímá, svět mě nezajímá, nic mě vlastně nezajímá. Je mnoho lidí, kteří v obraném smyslu k tomuhle tomu postoji dospějou. I jsou fáze, kdy můžeme v této fázi prostě prožít relativně dlouhou dobu. Problém je jenom ten. A mně se hrozně líbilo, že mi to nedávno říkala jedna klientka, která vážným způsobem se chystala k sebevraždě, až tak vážným, že to konzultovala se stvořitelem a říkala, pej s tomu stvořiteli, říkala, no a co jako, tak já to ukončím. Já to prostě ukončím. A ten stvořitel se prej usmál a říkal, myslíš, že tohle je fakt jako, že to je nějaký ukončení? Opravdu se domníváš, že tohle je ukončení? To by byla hodně jako slabá kaše. To jako, kdyby to bylo jenom takhle, tak si myslím, že tady nemá cenu se ani o tom bavit. Jo, rozumíte, pokud by to bylo takhle jednoduchý, že jako pim, pim, zhasnu žárovku a prostě je to. Jo. Takže svým způsobem i ten člověk, který si řekne, ať mi všichni vlezou na záda a přivolá si chorobu a na tu chorobu umírá a myslí si, že tím pro ně něco končí, tak je možná potom překvapený, když zjistí, že ten problém vyvstane znovu a možná v jiný podobě. Jo? Ale rozhodně je to tak, že když uvažujeme o tom, co nám brání komunikovat, tak znovu říkám, je to strach. A myslím si, že strach je především ze změny, z proměny, z toho, že dneska jsem někým, kým jsem nebyl před 10 lety a rozhodně jsem někým, kým nebudu za 10 let a možná už zítra nebudu ten, kdo jsem dnes. A v tomto smyslu bych řekl, že pokud toto přijímám a pokud přijímám svět a život jako změnu, pak nemusím manipulovat. Mohu se účastnit vědomě a svobodně existence. Samozřejmě, že teď se dostaneme z těch velkých příkladů k těm malým, že totiž toto se nejvíc samozřejmě projevuje v mezilidských setkáních a mně se na tom Schopenhauerovi líbí, že on vlastně říká, pokud žijete mezi lidmi, nemůžete se vyhnout sporu. Je to takový zvláštní. Možná, že bychom byli raději v takovém barvotiskovém ráji, kde žijou lidé ve společenských šatech v přírodě, hladí lvy a tygry, přitom mají skleničku šampaňského, všichni se na sebe usmívají a je to ráj. Tam spor není. Tam není nic. Myslím, že i Bůh bude hodně daleko. Ale pokud žijeme mezi lidmi a pokud s nimi skutečně se nějak setkáváme a pokud s nimi komunikujeme, anebo pokud je manipulujeme, to je jedno, musí dojít ke sporu. A teď jde o to. To si myslím, že je asi to nejpodstatnější. Že totiž, pokud se dostanou do sporu, ať už se sebou, nebo s druhým člověkem, tak se dostáváme k tomu, co tady Milan označil tím úžasným slovem pravda. Pro moji babičku byla pravda to, že svět by byl skvělý, kdyby všichni byli jako je ona. Kdyby tuto pravdu jenom trochu zkoumala,
Možná by ji musela revidovat. Možná by musela připustit, že až tak skvělá zase třeba taky není úplně. Že si to tak o sobě člověk rád jako myslí, ale pak najednou narazí třeba na jiné zkušenosti, nebo mu někdo řekne něco, co se ho dotkne a co ho donutí k úvahám. Jinými slovy, jak vlastně řešíme spor? Zkusme si představit, že pokud narazíme na jiný mínění, na jiný postoj, jiný stanovisko, na něco, co je v rozporu s tím, co jsme si mysleli, anebo s tím, co projevujeme, pak by mohlo být velmi očistné, kdybychom společně usilovali o hledání pravdy. A narazíme na spoustu problémů. Například někdo řekne, co je teda pravda? Pro tohle je pravda. Tohle je pravda, že je 7:30? Je to pravda? A k čemu nám ta pravda je? Takováhle. Většinou na tom jako ten spor nevznikne, že jo? I Verich říká, si tý hladový mu nevěří, ale on, když se ho zeptá, kolik je hodin, tak to on mu věří, že je 7:30. On mu jenom nevěří, že má takový hlad, jako říká ten sytý tomu hladovýmu. Tak kde je ta pravda? Už Einstein řekl, že aby vůbec jako lidi mohli být pospolu, tak musí připustit, že pravda je relativní. Takže není žádná. Vůbec žádná. Čeho se teda spor týká? A jak mají spolu lidi komunikovat? A jakým způsobem se teda vlastně manipulujou? Je to teda tak, že v tom sporu, a možná, že jste někdy zažili třeba manželský spor, nebo partnerský spor, to je to přesně, o čem teď mluvím. Možná jste si někdy všimli, že manžel by prostě děti do školy nedával. Manželka by je tam dávala. Taková jednoduchá věc, že jo? Nebo ona by si myslela, že by se děti neměly očkovat. On si zase myslí, že očkovat by se měli prostě. Přečetl on tyhle ty knížky, ona přečetla tam ty knížky. Teď tam má tohleto přesvědčení, on má jiný přesvědčení. A najednou, což je na tom velmi vtipný, začne vznikat mezi nima spor. Vytahujou argumenty, zbraně, ona s ním najednou nemluví, ona se urazila. On si říká, proč se urazila. No víš, proč se urazila ty? Ona chce dávat děti do školy prostě. Dneska. Ty by mohla rovnou zavřít do koncentračního tábora. No. Proč s ním nemluvíš? No, protože to je. On si myslí, že ty děti budou růst jako dříví v lese, nebo co? Jako? No. Klasická situace života, kterou dnes a denně vlastně řešíme, a svým způsobem bych řekl, že pokud to opravdu chceme řešit, tak nám buď nezbývá, než ten spor teda realizovat. Jo, to znamená, že to řeknu hodně jednoduše, já nechci, aby děti chodili do školy, já chci, aby děti chodili do školy, takhle mezi tím někde jsou ty děti. Takhle to může chvilku běžet, potom jedno dítě začne prostě takhle dělat hlavou, a druhý má lupenku nebo atopický ekzem. Vidíš? Přesně. To má kvůli tobě. Ne, to má kvůli tobě. S tebe to má. Jo, moje babička ještě měla skvělou větu, vždycky, když narazila na něco, co se jí nelíbilo. Jako co se týkalo rodiny. Od nás tohle nemá. Ne. To je tam vodní. Oni jsou cizí a oškliví. Zatahli nám do rodiny takovýhle hnus. No a možná, že tady někde vlastně bychom mohli připustit, že ta manipulace a ten spor v podstatě nemohou vést ke zdraví. Jo? Ty děti to obvykle samozřejmě na sebe berou a začnou to nějakým způsobem somatizovat. Jo? Je výborný, já teda miluju ty případy, kdy přijdou s tím 5 nebo 10letým chlapečkem a řeknou, něco s ním udělejte, prosím vás. Něco s ním, prosím vás, udělejte. Na čele mají napsaný prostě, že by se měli léčit oni, že jo? Ale
Ale ne, budou radši léčit to dítě. Co s ním udělejte, on přestal chodit do školy. A jinými slovy, teda vracím se zpátky k tomu, kde je ta pravda. Někde jsem slyšel velice zajímavou úvahu o intelektové poctivosti, která vlastně znamená, že člověk, který začne být sám k sobě poctivý, tak za první zjistí, že má naprogramovaných 98% nesmyslů v mozku, který tam má naprogramovaný proto, aby se přizpůsobil společnosti. Což je hezký. Pokud se měl přizpůsobit společnosti, přizpůsobil se, výborně, přežil. Je mu 40, má zaměstnání, není pod mostem, má i manželku, sice mají takový spory, nějaký ne složitý, jenom jestli děti mají chodit do školy nebo ne, ale v zásadě nejde o nic. Děti jsou trošku sice nemocní, ale jako dobrý. A teď jde o to, že ten člověk, když se v této situaci připustí, že on sám by například, což moje babička, jak říkám, nikdy nepřipustila, že on by mohl být zdrojem toho problému. Řeknu vám, co je můj terapeutický sen. Jo? Až by za mnou jednou přišel někdo, sednul by si do toho křesla a řekl by, jsem hrozná svině. Ničím, dělá mi radost, ničit moji ženu. Jsem nadšený, když moje děti se hroutějí. Můj syn už je skvěle neurotický. Vůbec si nevěří. A dusím ho, víte, dusím, držím ho pod krkem. Toužím potom, aby se tohle jednou stalo. Zatím i takhle s kolegama občas o tom mluvíme, tyhle lidi k nám nějak nechodějí. No. Já nevím, jestli jsou to oni nebo ne, no. V každém případě takhle si to je obtížný připustit, ale to bychom se dostávali k té intelektuální poctivosti. To bychom se dostávali k tomu, že bychom uměli relativizovat těch 98% těch programů, které nám sice pomohly přežít, ale zároveň nám vzali vlastně nás. Jakoby nás ve smyslu lidským, nás ve smyslu osobním, v tom hlubinném smyslu. A když se k tomuhle potom vracíme, tak bych řekl, že bychom mohli se dostat do vzácné situace, kterou přeju každému, aby spíš v jeho životě začala převládat. Že totiž opravdu jde teda o tu pravdu, jo, ale ne o tu. Támhle někdo řekne, pan farář říkal. Se zeptal jednou kněze takovýho, říká mu, hejte se, teďka tam máte, slyšel jsem, že tam máte v tom Vatikánu, se řeší nějak ten celibát, jako. I papež se nechal slyšet, že to nějak při sebe řešit. Co vy si o tom myslíte? A on řekl, no to, my počkáme, co nám právě z Vatikánu řeknou, jako. Říkám, počkejte, ale co si vy jako o tom myslíte? No, to právě, to oni nám řeknou. To je možná taky pravda. Jo, taková ta pravda, co přijde ze zhora, prostě podle toho se zařídíme takhle a to je v pohodě. Ale přál bych lidem, aby dokázali tvořit situace, ve kterých jde právě o tu společnou látku. To znamená o tu společnou teda pravdu. Jo. Když jsme se o tom jednou bavili s Jardou Duškem, tak on říkal, já nevím, co furt melou všichni o té pravdě. Jako. Co to jako je pravda? Jo. Jakoby... On říkal, já si myslím, že to, co je pravé, to, co je ryzí, je to pravé prostě, jo. Samozřejmě, když potom hledáte ještě jako praktičtější definici, tak mně se velmi líbí to, s čím přicházejí ty dnešní děti, že jo, kterým se říká indigový, anebo já nevím, jaký postižený různě, zvláštně autistický, tak oni říkají, třeba paní učitelka přijde do školy a ten autista jí řekne, ale vy lžete. Cože, oběhne si to kolečko, že jo, takový nejdřív o té důstojnosti a důležitosti a pak pan ředitel a tohleto. A autista třeba zůstane na svým a řekne, ne, vy prostě lžete. Jak to myslíte, jako? Kdyby se ho náhodou na to chtěli zeptat, kdyby to tu paní náhodou zajímalo, jako jestli na tom třeba něco není, co jí ten chlapeček říká, tak by jí asi řekl, no protože to, co říkáte, prostě nekoresponduje s tím, co prožíváte. To je úplně jednoduchý. To je velmi prostý. Tam, na tom není nic komplikovaného.
Prostě jestliže nejsem ve shodě sám se sebou, pak nemůžu si opravdu nechat ani zdát. Protože mám dvě úrovně. To, co má být, a to, co je. A to, co má být, budu považovat za takový nějaký jako lepší, nebo větší, nebo podstatnější, protože to je to, jako, co jako má být, ať už je to konvence nebo cokoliv. A to, co je, to, co opravdu prožívám, od toho se můžu tak vzdálit, že to ani nevím. A musí přijít malý dítě, aby mě na to upozornilo. Aby mi řeklo, vy říkáte jenom něco, co jste si někde přečet. To může každý. A ani tomu nerozumíte. Přečet jste si to a ještě tomu nerozumíte. Tak proč nám to říkáte, že jo? To je ten případ, který mám rád, jak řekl ten chlapec tomu učiteli. Pane učiteli, vy teďka nejste vůbec ve stavu, kdybyste mohl učit. Měl byste jít za dveře, uklidnit se a potom přijďte. A my zase budeme rádi, že nás učíte. Učitel uplatnil klasický model, řekl, a co kdyby si šel za dveře ty? A chlapec mu řekl, já jsem úplně klidnej. Já se vůbec uklidňovat nepotřebuji. Jo, a teď je vlastně strašně zvláštní, že všechny debaty, všechny úvahy o tom, o manipulačních tricích, zcela odpadají, pokud by byla ve hře intelektová poctivost. To znamená, pokud by opravdu šlo o to, společně něco hledat. Jo. Ale to je, nedávno jsem dostal dopis od jednoho klienta, který mi řekl, dejte se, já řeším nějakou takovou věc nepříjemnou, ještě bych za váma jednou rád jako přišel, než někam odjedu. A bohužel, on to přímo takhle napsal, bohužel nebo bohu dík, jste za poslední roky jedinej, ke komu jsem já upřímnej. Si říkám, to je teda věc. A i se mi líbilo, bohužel, i bohu dík. Díky bohu, že aspoň k někomu, ale na druhou stranu, co to jako je? Co to je za svět, ve kterém člověk žije? A na třetí stranu bych řekl, skvělý, že si to vůbec uvědomuje. Možná, že mnoho lidí tohle žije, ani to neví. Možná, že považují svoji přetvářku už automaticky za upřímnost a zdá se jim, že takhle to jako je. Jo, když by se jim v tom někdo chvilku porejpal nějakým sokratovským způsobem, třeba by byli rozčílený, že by jim bořil svět, který je postavený i kdo ví na čem vlastně. Takže já bych chtěl vlastně ani ne mluvit o konkrétně těch manipulačních tricích, jo, protože pokud byste chtěli, tak se samozřejmě tomu můžeme věnovat. Ono to není až tak komplikovaný. V podstatě jsou to způsoby, kterými prosazujeme tu svoji pravdu, protože je lepší než pravda těch druhých. A ať už ji prosadíme jakoliv, je to v podstatě jedno. Já mám hrozně rád jeden příklad, který mi vyprávěl právě Jarda Dušek zrovna, když jsme se o tomhle tom bavili. A říkal jsem mu, hele, nemáš někdy pocit, že když se lidi potkávají, tak to často sklouzne k takovému tomu, skoro bych tomu opravdu řekl, souboj o energii. Jak to říkají ty Indiáni. Jo, oni říkají vlastně, ten manipulační model se učíme od rodičů, většinou si ho kombinujeme, tak třeba ze dvou, ale v zásadě ty modely jsou strašně jednoduchý. Je to model, všechny jsou postavené na agresivitě a to dítě se to učí nápodobou, protože vidí, že to funguje. Ten první tomu oni říkají, lituj mě, v Čechách nesmírně oblíbený, lituj mě. Šéf zase tohleto teď já nepřidám, no. Tak dobře pracuju. Ne, no, prostě no. A teď on povýší toho mladýho prostě blbce, jo. Tak. Já nevím. Jo, lituj mě. Lituj mě. Tomu podobnej je zastrašující, jo. To je ten druhý, jo. Tak šéfe, jestli mi teda nepřidáte, jako, jo, tak já vám to něco řeknu. Jo. Tak já mám taky kamarády, jo, někdy jsou z Ukrajiny. A pak si teda o tom můžeme promluvit. Jo. Ale jako radil bych vám, radši mi přidejte. Jo. To znamená, ten první potřebuje vyvolat soucit, ten druhý potřebuje vyvolat nějakou bázeň, jo, aby vlastně vás dotlačil tam, kam chce. Pak jsou taky velmi zajímavý, to je, řekl bych, ještě jiný typ agrese, taková rafinovanější, zajímavější,
Tomu prvnímu indiáni říkají tazatel. Já si myslím, že pro nás by byl srozumitelnější třeba státní zástupce. To je, a těch je hodně mezi lidmi, jsem překvapený, kolik jich je. Jo. To je člověk, se kterým mluvíte, vypadá to jako velmi otevřený rozhovor, kdy ten člověk se vás ptá, tohle to a manželka, jo, manželka, no a děti, jo, taky děti, jasně, jasně. A takhle, a ty, jak, co to je, jak ty to vidíš tady to? Tak se, zdá se vám, že vedete otevřený rozhovor, jo, do momentu, kdy některá z těch věcí, kterou vy jste předtím řekli, je takhle leží na stole, použitá jako argument proti vám. To je tazatel, státní zástupce. Jo, prostě on s váma nemluví, on sbírá důkazy. Tak vidíš prostě, jo, a dávám to prostě, narvávám to do obliče. Pak ten úplně nejrafinovanější, nejméně pozorovatelný, je takzvaný rezervovaný, jo, to je taky pasivní agrese, která je postavená na tom, že když se setkávám s agresí, tak já nedávám tomu agresorovi to zadosti učinění, že by mohl se pást na mojí bolesti. Tu nedostane. Jo, může mě bít, může mě ponižovat, může mi ubližovat, ale nikdy neucítí, co to se mnou dělá, protože já jsem rezervovaný. Jo? Myslím, že angličtí lordové jsou krásný příklad tohoto. Já jsem nedávno slyšel úžasný vtip o anglických lordech, který přesně tady o tom je, jak dva lordové jsou na palubě lodi zaoceánský. Je velký vítr, jsou poměrně velký vlny. Ten jeden lord tam takhle kouří doutník a vidí, že ten druhý vedle něj je takhle zahleděný do moře, tak se taky tam zahledí a najednou tam vidí takového muže v těch vlnách, pozoruje ho nějakou dobu a pak říká tomu druhému lordovi, vidíte toho muže tam v těch vlnách? Ano, ano, pozoruju ho už poměrně dlouho. Pořád volá, pomoc, pomoc. Vůbec jsem si nevšiml, že by mu někdo ubližoval. Tam vede rezervovanost. Rezervovanost je velká síla, ale zároveň nás zbavuje kontaktu se sebou i s okolím, protože sami potom můžeme být tím topícím se, kterýmu vlastně nikdo nepomůže. Takže tyhle ty modely je možný vlastně postřehnout. A já jsem právě tomu Jardovi říkal, hele, člověče, mně se zdá, že občas to vypadá, jak kdyby ty lidi prostě bojovali o zvláštní typ energie, která mi připadá velmi malicherná, často až jako směšná. A on mi právě upozornil tady na ty modely, jak, že o tom mluvili indiáni a říkal, já jsem si tohohle všim, když jsem pracoval v kotelně s jedním kolegou, který hodně pil, a stávala se taková situace, že on přišel, prostě měl kocovinu a říká, to je hrozný, já jsem úplně hotový, vůbec jsem nespal. Jsme pařili do 5 do rána. A Jarda mu říká, tak proč tak chlastáš? Chlastej míň. A on, co je tobě do toho, jak já si chlastám? To je přece moje věc. Jako. Takhle to probíhalo. A Jarda říkal, což o to, jo? Mně na tom přišlo nejzvláštnější, že najednou, tak jak mi jako on nadával, tak vlastně do něj výjížděla taková energie. A já jsem začal být takový jako vycuclej. Načež on najednou jako v pohodě si jde pracovat. A já tam sedím a půl hodiny se sbírám. Jako. To se ještě párkrát opakovalo. A on říkal, že to by nebyl Jarda, že jo? Aby s tím nezačal nějak experimentovat. Tak říkal, tak jsem potom, když on přišel, přesně ta situace se opakovala, modelová situace, přišel. To bylo hrozný. Jo. Ve 4 hodiny jsme šli spát, jak blbci prostě. A Jarda, No, já neměl ani na taxika, šel se mnou pěšky, hrůza. Já vůbec nevím, proč takhle chlastám. A bylo to. Prostě bylo to.
jako najednou našel ten způsob, jo? Tomu se někdy říká kontraindikace. Najdete ten způsob, jakoby, kterým si tu energii udržíte. A samozřejmě, že daleko zajímavější, bych řekl v tomto případě, kdybych se teda bavil o tom, jak celou tu situaci vůbec řešit, tak bych řekl, že pokud jsem v těch, říkejme tomu ty manipulační vzory, jo, tyhle ty čtyři základní si můžeme představit a ono jich o moc víc už pak není. Pokud jsem v těchto vzorech, to znamená, že jsem v tomto typu manipulace, tak jsem jako automobil, který jede, má plnou nádrž, když někde jako získal tu dobrou energii, má plnou nádrž a ujede 600 km v pohodě. Pak mu nezbyde, než zase natankovat. Takže buď někoho nasrat, nebo něco takového. Samozřejmě, že to je krátkozraký, krátkodechý a vlastně to moc nikam nevede. Jo. Jak říkám, tohle člověk může dobře dělat, když si to neuvědomuje. Horší je, když si to začne uvědomovat. Jo. To už je jako obtížnější, komplikovanější, ale představme si, že ten proces by potom probíhal tak, že to nejdřív uvidím, pak se z toho samozřejmě asi zhrozím, že jo, zděsím se, říkám si, bože, co to jako je, pak to uvidím všude. To úplně nejhorší jsou ty fáze. Dokud jste to neviděli, tak to je jako vám, tak tomu říkáte život. Jo, ještě jste si toho nevšimli, tak to je normální, to je život, takhle to chodí prostě. No. Pak najednou si toho všimnete taky u sebe. Začne si říkat, bože můj, tak já to taky dělám, jako to je teda šílený. Pak to vidíte najednou úplně všude. Chodíte, říkáte si, to je, co to je, jako nejhorší fáze vlastně tohoto vývoje. Ale ona vede, pokud člověk vydrží a nesklouzne zpátky, což už většinou ani moc nejde, jo, tak se mu vlastně tomu člověku může podařit, já tomu říkám, že přejde na sluneční pohon. To znamená, že už nemusí sát z těch benzínových pump, ale rovnou to bere z toho prostoru, kde to opravdu je, kde ta energie ve skutečnosti je. To znamená, že se naladí, tam bych já někde hledal tu pravdu. Jo, tam bych někde hledal tu pravdu, zmíněnou, diskutovanou, na kterou pokud se ladím, tak nemohu být ani bez smyslu, ani bez energie a opravdu najednou sám sebe můžu přistihnout při nějakých tendencích manipulovat, ale hodně rychle na to zapomenu, protože to vlastně už není to, o co by šlo. Není to ani... A dokonce vám musím říct, že já považuji za určitý vrcholný stav, kdy mi ta manipulace ani nevadí. Jo? Dokud mě ještě irituje, dokud mě štve, dokud si myslím, že by to tak nemělo být, tak to znamená, že furt jsem v tom ještě jako ponořený. Jo, furt mě to ještě, furt jsem v tom vlastně nějak namočený. Ale ve chvíli, kdy si uvědomím, že tento způsob znamená a vypovídá o úrovni poznání, na který se ten člověk zrovna pohybuje a která je mu teda dána a patří k němu a náleží mu, že je to v naprostém pořádku, tak najednou mohu být s tím úplně smířen. A vůbec mi to nemusí vadit. Nemusí mi vlastně vadit ani jako reklamy, můžu se tomu začít vlastně usmívat a najednou mě to ani nekazí náladu, ani jako, jo, jako můžu to vidět zcela obnažený, v pohodě, bez reakcí, možná s určitým typem třeba i té lásky, takže to vypnu a jdu dál. Já jsem vlastně, tím bych to ukončil, než se pustíme do nějaké debaty, nebo pak se můžeme podívat třeba i na toho Schopenhauera, jo? Ale jak říkám, je to dvakrát už na YouTube a pokud byste to opravdu chtěli, tak jsme tomu věnovali dvě celé přednášky. Já bych k tomu vlastně poznamenal to, že třeba pro mě bylo vždycky velmi komplikovaný to vědomí, že žijeme v prostoru, který je vlastně totálně manipulovaný nějakýma majitelema, který nám vlastně určují způsob, kterým žijeme. A zdálo se mi to vždycky neuvěřitelně nespravedlivý a zdálo se mi taky, že by se s tím mělo něco dělat. A takhle jsem prožil asi 10 let opravdu dost jako promarněných, který končili takovým vnitřní otráveností. A je vám strašně zvláštní, jak jednoduše jsem to po těch 10 letech jsem se protrpil k tomu, že jsem si jednoho dne představil mysl toho člověka, který disponuje neuvěřitelným bohatstvím, a využívá ho k tomu, aby ničil životy lidí, který nikdy nepotkal, o kterých vůbec nic neví. A mně vám došlo, že ten člověk neví, co dělá. Pokud to, co má, a vlastně získal to skrze generace, který si to předávají, dost jako, bych řekl, takovým promyšleným způsobem, tam nejde často o nějaký jako zamilovanost nebo tak, ne, to jako...
tohle bude výhodný, takhle by se to jako propojilo, takže samozřejmě ta moc tohoto typu narůstá. Tak jsem si říkal, to je fakt vlastně, jestliže ten člověk disponuje tímhle a používá to k tomuhle, on prostě neví, co dělá. No a mě to osvobodilo, protože jsem si říkal, to je, tak za mnou chodí lidi, kteří taky nevědí, co dělají. Já taky nevím, jestli vím vlastně, co dělám, ale jako aspoň to tak nějak hledám, jo. Zkoumám to, ptám se. A jako zajímají mě lidi, kteří už pochopili, že nevědí, co dělají, a teď se učí vědět, co dělám, jako vím, zkouším to, ale tohle nedělá ani jeden z nich. Ani jeden z těch, který se mohl v životě potkat, a byli jich tisíce. Ani jeden z nich se nezabývá tady tím. Takže tam ti lidé nevědí, co dělají, a proč bych se jim a já měl zabývat. Když mám dost práce s těma, který se snaží aspoň trochu pochopit, co vlastně dělají. No, a to říkám proto, že i toto je třeba věc, která není veselá, jo, a není ani nějak hezká. A přesto se mi zdá, že se jí člověk nemusí trápit. Když jsem o tom mluvil s jedním kamarádem, tak on mi říkal, jak by si definoval tady ten svět? Já jsem říkal, no to je koncentrační tábor. Fakt? Pro jak to myslíš? Já říkám, no vlastní likvidaci si odpracuješ. On o tom chvilku přemýšlel a pak říkal, že víš, že na tom asi něco bude? Vlastně si tady odpracováváme vlastní likvidaci. Jako. Já jsem říkal, no a ve chvíli, kdy ti to kazí náladu, tak už tě mají. Pokud jsi schopný být tou smějící se bestií, tak je to v pořádku. Tak tě nedostali ještě. Jo, a takhle si myslím, že to funguje. Jo? To si myslím, že je to osvobození a možná, že je to i osvobození od té touhy mít pravdu, která je velmi ničivá pro lidskou duši. A díky ní potom tu pravdu vlastně nemůže jako poznávat a nemůže s ní být v kontaktu. Tak to je z mojí strany v tuhle chvíli všechno. Mě by spíš zajímalo, co mi k tomu řeknete vy, protože ani bych nepředpokládal, že všechno bylo průzračně jasné. No, pak bych spíš předpokládal, že to mohlo leckoho i iritovat. Ano? Jo, rozumím. To znamená, já to zkusím si přetlumočit pro sebe, kdybych to hodně komolil, tak mě zastavte. Jo. Ve chvíli, kdy se vlastně vracím zpátky proti proudu času, tak skutečně narážím na nějakou hranici, za kterou dál jakoby už vlastně nemůžu. Jestli to je dáno tím, že jsem skutečně v tu dobu byl naprosto celistvej, ale nevědomně, anebo něčím jiným? Trauma, myslíte? Jo, jo. Ano, já snad vám trochu rozumím a dokonce vám musím říct, že s tím dost souhlasím, jo. Protože ono totiž, já jsem to tady tak řekl jenom jako technicky, ale v zásadě ono je to, ty procesy přechodů z jednotlivých dimenzí jsou vždycky vlastně doprovázený
prostě komplikacema. Není to jen tak být živej v živém těle. Stejně to není jen tak přejít z živého těla ven. Jo, každý, kdo viděl někoho umírat, tak vám to potvrdí. Jo. Pokud to umírání se děje ještě už dneska, dokonce zase některý lidi umírají vědomně, prostě u toho jsou další, doprovázejí je. Říkají, on opravdu někam odchází. Skutečně někam odchází. Prostě kdo u toho procesuje, většinou mu to změní pohled na život. A to znamená, představme si, že každý přechod z jednoho stavu do druhého, do jiného, je vždycky podobný porodu, tedy není prost utrpení a bolesti. Jestliže jsem v čistě božském stavu, to znamená jako celistvej, plnej, naprosto integrální, a mám tuto integritu proměnit, nebo má být proměněna, tak to vždycky je spojený s nějakým typem bolesti, to znamená traumatu. Jo, kdybych to řekl tak, jak to většinou bývá, tak tyhle ty přechody bývají nejpřirozenější a nejméně traumatizující u přírodních národů, který jsou velmi jemný a i k dětem se chovají velmi jemně. Příslušníci přírodních národů například vědí, že na děti se prostě nekřičí a že se k ním nechováme neurvale. Oni vědí, že v tom dítěti je velmi jemná duše, která může být poraněná neurvalým chováním a potom se třeba nevrací, nebo to dítě onemocní. Oni vědí, že to je daný tady tím a chovají se k ním tak. To znamená, že tady ten přechod potom probíhá dost jako pomaleji, mírněji a daleko míň traumaticky, než když zažíváme to, co někdy můžeme vidět i na těch ulicích, tak pak by mě zajímalo, co se děje doma. Když prostě se k dětem chováme vlastně jako k blbcům, který vůbec nic nechápou a my jim to teda jako vysvětlíme. A pokud to nepůjde po dobrým, tak to teda půjde po zlým, že jo. Vrcholem je teďka ten chlapeček, který 2,5 letý řekl svý mamince, která mu říkala rozčílená, že jo, když to nepůjde po dobrým, tak on jí řekl, no jestli to nepůjde po dobrým, tak to nepůjde vůbec. Ten byl ještě celý. Tam bych řekl, že k mamince promluvilo božství čistou a přímou řečí. Jo? Samozřejmě je otázkou, co tenhle ten mládenec bude vyprávět za 20 let. Jo? Až bude procházet tím, o čem teď mluvíme, to znamená vlastně tím opouštěním a vytrháváním z celistvosti, který je jaksi nahrazováno lidskou formou. To znamená nějakým egem, nějakou rolí, nějakou takovouhle úrovní vědomí. To znamená, že je opuštěná ta původní celistvost a je vlastně a sestupujeme do jiného typu bytí. A proto bych řekl, že i když potom jdu zpětně a narážím tady na tu hranici, o které mluvíte, a tam se to vlastně jakoby rozostří, ty vzpomínky tam nejsou, tak nám tak zkušenost říká, že i tam je možný projít samozřejmě. Ale řeknu to hloupě, tam už musíme skutečně mít podporu nevědomí. Tam naše vědomí samo už vlastně ani nemůže. Jo? Tam jsou potom, mě vyprávějí lidi, kteří mají třeba mystický zážitky, že tam jsou spojený potom s něčím vyšším, který je doprovází a to jim tam vlastně tu cestu otevře a ukáže a tam potom znovu můžou být vlastně kontinuální. Ale jinak tady ta touha po kontinuitě je lidstvu, skoro bych řekl, vrozená. A už ve starém Řecku byly vlastně duchovní školy, které toužily potom žít život tak, abych po smrti udržel kontinuitu vědomí. Abych udržel tu kontinuitu. Já jsem dokonce jednou měl takový sen, ve kterém jsem viděl, byl to muž, byl taková bytost zvláštní, a jak jsem sledoval, jak on se chová, co dělá, tak jsem si říkal, ten chlap je osvícený. Ale jako plně. To je plná osvícenost. Ani jsem nevěděl v tom snu, co to vlastně pořádně znamená. A vím jenom, že mě to fascinovalo. A on se takhle otočil a říká, no, je to tak. A já říkám, a jak jsi to dokázal, jak je to možný? Jo? A on říkal, já mám kontinuální vědomí života po smrti a života tady.
a mě nematou ty rozdíly. Takhle to řekl. Mě nematou ty rozdíly. Jo? Většinou je člověk zmatený právě na těch přechodových fázích, jo? Kdy ta hranice je vlastně rozostřená, protože je zatěžkaná ohromnou bolestí a jako traumatem, jo? Který, když to dítě zažije jednou, tak to se z toho otřepe. Ale si vemte, že to zažívá vlastně pořád, protože ten otec je přesvědčený o tom, že takhle to je. A u jídla se nemluví prostě. Jo? A prosadí svůj názor klidně silou. Jo, a tím vlastně to dítě je vytrhávaný z toho stavu a proto je tam vlastně ta mlha. Jo, protože je tam velká, velká bolest. Pierre, prosím vás, já se chci zeptat. Manipulovat s někým, to znamená prosazovat svůj názor. Manipulovat s někým může znamenat prosazovat svůj názor. Já. To znamená, jako když nemanipuluji, tak se třeba usmívám a nekomentuju to. No, když nemanipuluju, můžu se usmívat a nekomentovat to. Víte co, já bych spíš to řekl takhle. Kdy prosazuju svůj názor? Když si tím názorem nejsem vlastně jistý, tak ho prosazuju. Protože jestli se mi podaří přesvědčit aspoň jednoho, člověka, o tomhle názoru. To už je dobrý, jako. Teď si vemte, že přesvědčím 4. Jo. Já jsem někde viděl výborný dokument o Hitlerovi, který přišel do hospody a začal tam říkat ty věci, které pak už stejně říkal furt, on jiný neříkal. A tam se ty lidi otočili k němu zády, vůbec si to nezajímalo. Tam ještě jako neměl NSDAP, jo. Ale postupem času prostě to je to, co říká někde Jung. On říká, fanatismus je vlastně vytěsněná pochybnost. Protože to podle mě ta vaše otázka naráží na to, co mám dělat se svou pochybností. Co mám dělat se svou nejistotou. Samozřejmě, že když někoho přesvědčím a on najednou bude mít stejný názor jako já, to je dobrý, až to támhle ten, pak to všichni opakují dokola, stane se z toho škola, velká pravda, pak třeba strana, velká strana, a pak takový veliký prostě, taková veliká pravda. Jo. A já si spíš myslím, ono, ta druhá věc, na kterou narážíte, jo, že já nemusím nikomu vnucovat svůj názor ani svoje přesvědčení, můžu se vlastně jenom usmívat. Já bych řekl, že je to úplně jedno, co dělám, ale jsem si jist, že čím víc jsem v klidu se svým přesvědčením a se svým vnitřním stanoviskem k tomuhle světu, tím menším problémem pro mě je tuto autonomii dopřát druhému člověku. Vůbec nepotřebuju, aby on sdílel moje přesvědčení. Dokonce ani nepotřebuju, aby tomu mýmu rozuměl. Myslím si, že v tu chvíli mě naopak velmi zajímá jeho přesvědčení. Nemusím hnedka to přesvědčení jako vyměňovat to svoje za to jeho, ale obohatím se a uvědomím si, že někdo může vidět svět z tohoto úhlu pohledu a vlastně jako on žije ve světě, kde to takhle jako je. Jo? Samozřejmě, že ve chvíli, kdy to začnu hodnotit a soudit, tak budu mít problém. Jo, tady ten, na který narážíte, že začnu mít tendenci to manipulovat a samozřejmě, že ta moje pravda je lepší než ta jeho a zase jsem v tom divným cyklu. Jo. Dokonce někdo říká, že skutečná spása spočívá v překonání neustálého posuzování sebe, druhých, světa a tak dále. Protože mi to brání v tom přijetí. Ale samozřejmě, že mohu přijímat světy druhých lidí o to svobodněji, oč autonomnější jsem ve svém vlastním světě. Jo, jestliže jsem král svého světa, pak budu šťastný, když se budu setkávat s králi jejich světa. A určitě to bude daleko zajímavější setkání, mnohem plodnější a takový jako... To je hezky řečeno. No, tak, a takhle si myslím, že když to člověk vnímá, tak může opravdu to takhle i žít. Ano? Já jsem se jenom chtěla zeptat, když šla úplně jako do hloubky,
není pak zbytečný vůbec mluvit? Jestli když jdeme takhle do hloubky, jestli není zbytečný mluvit. To je... Já jsem měla hodně takhle sny, jakože se mi zjevovaly bytosti a vlastně jsme nehovořili, ale rozumím. Já to chápu, jo. Je tam ta komunikace, jakože... Víte co, tohle je otázka, která myslím, že trošičku je nad rámec téhle přednášky, ale je nesmírně zajímavá. A já mám taky ve snech vlastně setkání, které jsou spíš telepatické. A dokonce jsem přesvědčený o tom, že počátky komunikace, to dokonce mám takovou kapitolu v tom souhlasu, že počátky komunikace jsou telepatické. Jestliže žijete vlastně mezi přírodníma národama, tak zjistíte, že maximum jejich komunikace je telepatický. Jo, jako oni jsou telepatický. Oni v podstatě právě, pokud mluví, tak mluví o tom, co zažili individuálně, co nemohou předat telepaticky, protože telepaticky můžete předat jenom to, kde máte jako otevřený ty prostory, společný. Jestliže vy zažijete něco, co jste zažila jenom vy, tak to nemůžete předat telepaticky. Na to musíte zvolit nějakou formu, kterou to těm druhým předáte. Odtud byly vlastně rituály dřív. Jo, ten šaman nebo někdo, kdo něco prožil, tak to demonstroval v pomocí rituálu, tance, nějakého zpěvu, jo, nějakého znázornění vlastně toho zážitku. Proto se říká, že počátky jazyka jsou vlastně jakoby... Někde jsem četl nádheru, myslím, že Drže Bor o tom píše, jo, že jazyk vlastně vyjadřuje to božský, to individuální. A to je vlastně to, proč jazyk má svoji hodnotu a má svůj smysl, protože samozřejmě, a to je přesně to, na co vy narážíte, já to taky občas si říkám, že to je někdy jako neštěstí a zažíváme to zejména ve vztazích a i v té manipulaci, kdy se dokola opakuje to samý. A stokrát, jo, když se seznámíte se svým partnerem, nejlepší fóry, které vás nejvíc rozesmívají, budou to, co po 5 a 10 letech vám bude dělat žaludeční vředy. Protože jako poprvé to byl výborný vtip, ale vtip, který se opakuje, už není vtip. Ztrácí to, co je na něm nejzajímavější. Že jo? To nový, to objevný a to je přítomnost. Ale nevím, jaká je vaše zkušenost, ale když je člověk v přítomnosti, tak ta řeč má smysl. Jo? Protože odkrývá něco, co samozřejmě možná, že se k tomu zase budeme vracet, k té telepatii. A pak zjistíte najednou, že řeč nebude přerušovat ticho, jo? Že bude vlastně z něj vyvěrat. Osho často říkal, mluvím jenom proto, aby bylo slyšet to ticho, který je zatím. Jo, takhle je to vlastně se vším. Pokud bude to asi manipulace, která se snaží překrýt ticho, protože ticho je nebezpečný, v tichu si mohu uvědomit spoustu věcí, anebo z toho ticha se rodí. A já myslím, že to jsou jiný, že to je jiný typ sdělení. A já třeba miluju řeč, která vychází z ticha. A moc mě nezajímá ta, která ticho přehlušuje. Takže mě to nevadí, když se mluví, ale když se mluví o něčem, co dává smysl. Jo, pokud je to mlácení prázdné slámy, to tam mě jaké nebaví. Ještě má někdo něco k tomu nebo od toho? Můžu ještě? Ano. Když třeba jsem na úřadě a potřebuji něco prosadit, a prosadím to, tak já jsem je zmanipulovala. Když jsem na úřadě a potřebuji něco prosadit. A je to tíž i a prosadím to. No. Je to náročný. Mě mrzí, že jsem u toho nebyl. Muselo to být krásný. Byl to krásný pocit. Já bych to řekl ještě jinak. Jo. Naprosto vám rozumím, já nevím, jestli tohle zrovna je případ manipulace, o kterém mluvíte. Já bych spíš řekl,
že zrovna v komunikaci s úřady je velká komplikace v tom, že nám se dost často děje, že úředník nakonec rozhoduje o našem pocitu. Protože nám vyhoví nebo nevyhoví. Přinesli jsme ty papíry, které jsme měli přinést, zapomněli jsme na jeden, takže nám nevyhoví. Ona nám to jako rozhodne o našem pocitu, že jo? Protože pocit mohl být dobrý, kdyby nám vyhověl, ale on nám nevyhověl, že pocit najednou je špatný. Takže tam bych já viděl tu úroveň té manipulace. Jo? Pokud můj pocit je pořád stejně dobrý, je to takové školení s úředníkem vždycky perfektní. A navíc já mám většinou spíš tu tendenci s tím, s každým vlastně mluvit jako s lidskou bytostí a všiml jsem si, že většina úředníků na to reaguje velmi příznivě. Většinou jsou rádi a taky začnou mluvit vlastně jako otevřeněji, ličtěji a najednou řeknou, ano, tak jo, dobře, jako. Já jsem nosil takový paní, ona po mně chtěla, co to chtěla, finanční deník, já jsem vůbec nevěděl, co je finanční deník. Tak jsem tam nosil takový papíry, kam jsem vždycky psal nějaký čísla, který jsem opisoval z výpisu tohohle toho bankovního. A ona poprvé mě řekla, tady to tam jako nemáte, tohle to tam taky nemáte. A já jsem říkal, no já vím, ale já jsem tam napsal tohle a tady to. A ona takhle chvilku na mě koukala a pak říkala, a tak já to vemu jako finanční deník. Já nevím, jestli jsem prosadil to, co jsem chtěl. Já totiž to mám asi jinak. Jo. Mě vždycky zajímá zkoumat tu situaci, jako primárně. Sekundárně mi vyhovějí nebo nevyhovějí. To jako nevidím až tak to úplně nejpodstatnější. A nejpodstatnější mi přijde jako prozkoumat, jestli ten člověk to třeba myslí vážně. Jo? To je fascinující, co jsou lidi schopní myslet vážně. Jako. Já jsem se vás na to ptala na těch úřadech proto, protože jsem měla jednání na úřadě a jednalo se o to, prostě mě prasklo potrubí doma. A naproti je krizový byt a nikdo tam strašně dlouho nebydlal. Jestli můžu ještě. No, budeme to, a tak nechcete to říct, protože já bych to zase budu opakovat a oni vás asi neslyšejí vzadu. No, to bude lepší. Tak takhle to, tak to řekněte, tak mi to napište. Ne, tak já to... No, řekněte to, tak to všem. Prostě jednalo se o to, že já jsem byla na úřadě, byla jsem v kritické situaci. O víkendu mě vyplavili, teda prasklo mě vodovodní potrubí, že jo, doma. A naproti je prázdnej městský krizový byt v kritických situacích, že se tam ubytujou. A dlouho tam už nikdo nebyl a já jsem žádala, jestli by mě mohli jako půjčit, jo, než po telefonu. A to nešlo. To prostě bylo problém, strašný problém. A tak jsem tam šla osobně a s vedoucím teda toho sboru jsem jednala, že jo. A já jsem se už rozčelila, jo, a on mě to nakonec teda schválil, musela jsem podepsat hmotnou zodpovědnost a různé papíry a tak dále, ale schválil. A ještě se mě omluvil za to, že ho to mrzí, že jsem se musela zbytečně rozčelit. No vidíte to. Tak a teď každý si to může zvážit, jestli to byla manipulace nebo komunikace. Já bych to vnímal jako komunikaci. Mně vždycky přijde totiž, víte co, že výsledkem manipulace je nějaký typ diktátu a výsledkem komunikace je dohoda. Dohoda prostě. A dohoda je věc jako společná. Jo, a myslím, že měl i ten vedoucí. A on si taky něco odnes, jo? No, no. Jasně, jasně. Tak jo, přátelé, už jsem tady byl napomenut, že čas nám pomalu vyprchal, tak jenom kdyby někdo měl ještě něco opravdu, ano. Tvoje poslední rychlet asi je ten manipulace špatná, než víc barevčí. Já si myslím, že nejde o to, jestli manipulace je špatná nebo dobrá. Je to prostě manipulace. Jako, jestli vy se cítíte dobře, když jste manipulovaná, nebo když někoho manipulujete, tak to je vaše věc. Já to rád osobně nemám. Mám radši, jako když se mnou někdo nějak komunikuje nebo jedná a já zatím začnu cítit strategii, tak většinou začínám ztrácet i zájem o ten druh
toho setkání nebo nějaký spolupráce. Ale já si vlastně nedovedu představit, jako k čemu by ta manipulace jako byla dobrá, jo? Když tak o tom přemýšlím. To je vlastně, já vám řeknu příklad. Jednou nám profesorka na škole vykládala o psychologické intervenci. Hodinu a půl o tom mluvila, zaníceně, zaujatě, o způsobech intervence. A já jsem na konci se jí zeptal, zdá se mi, paní profesorko, že intervenci vidíte jako dobrou věc. No, to vám to tady se snažím vysvětlit, jaká je to dobrá věc. A já jsem jí říkal, a vy jste zažila 68. ty tanky v Praze, jak jezdili. To byla přece taky intervence, ne? Jako, co na tom bylo dobrýho? Tím skončila ta hodina. Pak jsme se potkali až za měsíc. Ona přišla do té třídy, okamžitě mě vyhledala a řekla, vy jste mi dal. Já jsem do tří do rána nespala. A já jsem si říkal, a to byla intervence. Ale nevím, jestli to je dobře nebo špatně. Víte, ono totiž, já bych nerad vyvolal určitý zase opačný typ úzkosti, aby si člověk říkal, radši nic neudělám, abych náhodou někoho nemanipuloval. Jo? Já si totiž myslím, že tohle si člověk musí vyčistit v sobě. Jo? To jsem se snažil říct, jestliže budu manipulovat, tak to znamená, že budu nějakou strategií prostě a budu se snažit toho druhého nějak dotlačit někam, abych já se nemusel pohnout, nikam se jako pozměnit a proměnit, ale to není dohoda, to je diktát. Ať už je, a proto to nemám rád, proto se mi to nelíbí. Nepovažuji to za dobrý a ani neznám jako případy, kde by manipulace vedla k většímu zdraví a k větší harmonii. Neznám, já ty případy neznám. Třeba jsou. Já znám opačný. Ale znám mnoho případů, kde byla opuštěná manipulace a došlo se vlastně ke komunikaci a k nějakému propojování a tam cítím zdraví a harmonii. Jo. Ale jako možná harmonie není dobrá, já nevím. Jo, mně se dobrá zdá. Já jí mám rád prostě, jo. Ale třeba pro někoho jiného je harmonie úplně hnusná, jako. A má radši manipulaci, tak pro něj ať manipuluje. Konec konců, co myslíte, jak by lidi vydrželi někde jako v politických sférách? Jak by tam mohli vydržet, jako? Jo. Zkuste tam na 2 hodiny, jenom si sedněte k ním ke stolu. A jenom vnímejte tu auru, co tam bude. A pak sledujte, co to dělá s vaším žaludkem, no. A pak se ptejte, jestli je to dobrý nebo ne. Akorát je problém, to je stejný, jako když začnete kouřit cigarety, že jo? Tak nejdřív se poblejete, protože vám tělo jasně řekne, že to je hnusný. Pak to tělo naučíte kouřit cigarety a pak chcete přestat a tělo volá, ne, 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 cigarety, jo, jsou dobrý. Jo, jestli to je trochu srozumitelný, co chci, ještě tady někdo? Myslím si, že většinou je nevědomá. Ano. Já si myslím, že se to poznat dá a asi každý na to bude mít jiný typ senzoru. Ale já vám řeknu, jak já poznám okamžitě manipulaci.
Protože tam prostě není otevřený prostor, není tam partnerství. To, co vlastně Milan na začátku řekl, jestliže jsem partnerem, pak to znamená, moje hodnota je stejná jako vaše. Vaše hodnota je stejná jako moje. Nemůže být ani větší, ani menší. Nepřipustím, abyste se ponižoval, nepřipustím, abyste mě ponižoval. Nepřipustím, abyste mě povyšoval. Prostě to nepřipustím. Ale v sobě. Jo, to stačí. To úplně stačí. To je vlastně, takže na druhou stranu manipulaci okamžitě poznáte podle toho, že vám někdo řekne, hele, dělám to díl než ty, tak asi jako vím, jak se to dělá, ne? Jak seš dlouho tady jako v té kanceláři? 2 roky? Já jsem tady kamaráde 35 let. Mě nemusíš poučovat. Jo? Tím vám ten člověk říká, vůbec mě nezajímá, co si myslíte, nezajímá mě prostě, co mi chcete říct. Jo? To znamená vlastně, já si totiž myslím, že když si to člověk nekomplikuje, tak to pozná okamžitě. Prostor je otevřený, prostor není otevřený. Cesta je průchodná, cesta není průchodná. Někdo na mě něco věší, někdo mě někam tahá, někdo mě někam tlačí prostě. To je, nebo já sebe někam tlačím. Já bych spíš jako doporučil, sledujte to v sobě, sledujte průchod vašeho vnitřního dialogu. Jak probíhá váš vnitřní dialog? Jak sám se sebou mluvíte? Máte se rád? Takovýho, jaký jste? Nebo si říkáte, no, ještě se musím naučit tady to, abych si zasloužil svůj dobrý, já nevím co, podíl tady na této planetě. Jo? Tohle je moment, který většinou jsou ty nádoby spojený. To znamená, když přestanete manipulovat sebe, tak vás nemůže nikdo manipulovat. A samozřejmě, že musíte přece poznat, kdy sebe manipulujete. Nebo kdy sebe přijímáte takovýho, jaký jste. A nebo když si říkáte, no tak až budu umět anglicky, ještě líp trochu, než umím teď, tak to potom bude lepší se mnou. No. Jo? A nebo prostě jste jenom víc sám se sebou v kontaktu. Víc jste v tom kontaktu. Jo? A tamhle přichází hlas a ten říká, nejseš ještě dobrý. Ne, ne, ne. Tohle by se babičce nelíbilo. Já jsem taky zvědavý, jestli dneska mě nepřijde strašit. Jestli jsem jí moc nepodráždil. Ale rozumíte, jo? Vlastně, jestliže mohu přijímat druhýho takovýho, jak on přichází, s čím on přichází, jaký i s tou svojí manipulací, jestli takhle ho můžu přijímat v pohodě, tak samozřejmě si mohu být jistý, že ho nebudu potřebovat manipulovat. A nebudu mu muset říkat, co má, nemá dělat, jako a tak dále. Prostě to unesu. A nebo to třeba neunesu. Ale pořád tam zůstanu, přítomen. Teda my to neukončíme. Tereska už, pardon. Já za to nemůžu. Jsem tady manipulovaný. Děkujeme. Ano, děkuji.